to, že tato vláda Petra Fialy něco slibovala a nic neplní, to už všechno víme. Ale podívejte se na paní Pekarovou. Ta slibovala úspory ve sněmovně, ale výdaje vzrostly o desítky milionů. Kde se utrácelo nad plán? A víte, co mě strašně zaujalo? Akce v rámci předsednictví EU 52 milionů. 8 milionů hradil Senát. Jaké akce? Proč? Co z toho bylo? Já vím, ty chlebičky, chápu. Ubytování ukrajinských uprchlíků v rekreačních zařízeních sněmovny 11,4 milionů. Tak to je taky zajímavé. No, takže ten rozpočet byl překročen. Byl schválen na 1 462 800 650 a koneční rozpočet byl 1 583 000. No, takže rozpočet, ale jim je to jedno. A paní Pekarová je naštvaná. Ale já souhlasím i s tím článkem ohledně těch různých zahraničních cest, že skutečně ty exotické cesty, že by se to mělo nějakým způsobem vyhodnocovat minimálně. Když teda jde někdo na výlet, tak měl by napsat nějakou zprávu aspoň.